Televize Pardubice, jediné soukromé studio s regionálním vysíláním ve východních Čechách. Televize Pardubice, vidět nás můžete v terestriálním a kabelovém vysílání i na internetu. Televize Pardubice. Naše reportáže uvidíte na televizi Genus Plus, vysílající z Černé hory a Ještědu. Uvidíte nás i na kabelové televizi kanále UPC Express. Televize Pardubice jako jediná vám přináší zprávy k vám a jen o vás. Jsme tam, kde se něco děje. Televize Pardubice, jediné studio, které vám může za ceny komerčních rádií nabídnout tu nejefektivnější reklamu v regionální televizi. Televize Pardubice. Kontaktujte nás na internetových stránkách www.tvpce.cz. Taková to roztomilá asi dvouměsíční štěňátka, zřejmě kříženci jezevčíka s kokršpanělem, byla sama na odlehlé silnici v lázních Bohdaneč bez potravy a pití desítky hodin. Štěňátka našli kolem jdoucí, tady v těchto místech, byla pohozená pouze v papírové krabici. Policku dostat do ruky asi, ne podle zákona. Sedm štěňátek útrapy přežilo ve zdraví. A právě teď čekají na své nové páníčky. Městské i státní policisty teď zajímá, kdo se tak nešetrným způsobem k němým tvářím zachoval. Při pohledu na ně totiž nikdo se srdcem na pravém místě nechápe, proč se majitel alespoň nesnažil udat je třeba v útulku, kde měla štěňátka alespoň tu základní péči. Určitě se pokoušíme zjistit jak od oznamovatele, tak od okolních lidí. Stahovali jsme kamery, co se kde dalo, koho se potkalo. Určitě takového toho člověka chceme dopadnout.